Proč tady jste? Oslavuju, že Británie opouští Evropskou unii. Happy Brexit, šťastný Brexit. Jak se dneska cítíte? Jsem pyšná na to, že jsem Britka. A konečně jsme to zvládli po tolika letech. Referendum, tři premiérové, dvoje volby. Ale dali jsme to. A co čekáte od dalších dnů, od dalších let? Ještě to chvilku bude trvat. Ještě vlastně máme 11 měsíců vyjednávání, než úplně odejdeme. A naše pravidla a regulace, žádná šance, že bychom chtěli evropský. Už jsme konečně pryč. Papa Evropská unie. Bye bye you, bye bye you, bye bye.